Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem Studia Beta, Svobodného rádia, je po velmi dlouhé době spisovatelka, bojovnice za spravedlnost, vlastenka Lenka Procházková. Lenko, vítej u nás opět ve Svobodném rádiu. Dobrý večer, jsem tady ráda. Já musím jenom říct, že nám to dlouho nevycházelo pořád nějak. Dlouho nám to nevycházelo a my jsme taky měli smutný začátek léta, protože nám umřela maminka. Sice jí bylo už 92, ale člověka to vždycky sebere, ale je pravda, že ona měla velice dramatický, barevný život. Já až napíšu ty paměti, tak tam bude o ní veliká kapitola. A byla úžasná žena, do poslední chvíle optimistická, teprve posledních 14 dní, kdy jsme ji dali teda už k Boromějkám, protože už to nebylo na domácí péči, tak už dostávala ty utěšující prostředky a prakticky mi umřela v náručí, takže pak jsme celá rodina tedy se sešli na tom pohřbu a pak jsme měli hostinu a bylo to zvláštní, že ti lidé, kteří k sobě mají daleko politicky třeba názorově, tak najednou, když zemře ta prostě tam máma toho rodu, že jo, tak spolu mluví velice vlídně a domlouvají se i na dalších setkáních, což je pro tuhle dobu typické, že zkrátka společnost je atomizovaná, ale už začíná ta fáze toho sdružování zpátky, protože, a to nesouvisí s tím, že někdo umře třeba, ale protože nám hrozí všem podobné nepříjemné doby, tak se lidi začínají zařizovat společně. Že? Třeba rodiny se sestěhovávají, mladí se starýma, a aby teda ušetřili. Ona to je nutnost. Tak. Je to nutnost a právě ta nutnost jak si vytváří ty lepší, spojuje ty lidi, ty lepší vztahy a je to zajímavé pozorovat. Teda. Ono to je, já bych řekl, případ od případu. Zase se na druhou stranu si lidi hodně stěžují na těch sociálních sítích, že se jim enormně zhoršují vztahy mezi rodiči a dětmi, protože rodiče, pokud jsou starší, teda myslím, ne ty mladí rodiče, tak ty mají jiné názory na ten svět, jiné názory na to, co nás čeká, než ty mladí, a mnohdy se dostávají do situací, kdy naopak ta rodina se díky té situaci a tomu politickému názoru se ta rodina roztrhne. Ono to je, řekl bych, případ od případu, Lenko. To asi ano, ale ono se to setřese, já myslím. A k tomu stavu, o kterém mluvím já, protože už to pozoruju ve svém okolí, i se mi začínají ozývat lidi, kteří mě ignorovali třeba 10 let, tak najednou napíše mail, jak se vůbec máš a tohle, protože taky to může být z určité vypočítavosti, že někteří lidé cítí, že se mění vítr trochu a tak si připravují už tu podušku, které asi pak spadnou. Je to taky možný, ano. No. Jinak o tobě je známý, že spíšeš skvělý projevy na demonstrace, že jsi příznivec demonstrací. Já jsem tvrdil a tvrdím, že čím více, ale hlavně větších, masivnějších demonstrací, jako byly 3. září nebo 28. září, teďka má být 28. října, tak tím víc dává to v podstatě obraz té naší vládě, stav mysli lidí a tu její popularitu. Nicméně domníváš se, že samotné tyto demonstrace mohou, jak to říkají někteří pořadatelé, mohou přinutit tu vládu k demisi? No, myslím si, že ta vláda to nebude mít dovoleno, aby podala demisi. Ona přece není samostatná ve svém rozhodování, takže já mám ráda demonstrace, nebo ráda v uvozovkách. Že? Chodila jsem na ně i v době minulého režimu, kdy
byly rozháněny obušky a ty policajti měli i psy s sebou a opravdu to bylo nebezpečné, řada lidí byla poraněna, mnozí zavřeni a tehdy jsem byla teda matka malých dětí a přesto jsem cítila povinnost tam chodit. Dneska je to trochu jiné, protože ty velké demonstrace, o kterých jsi se zmínil na tom Václaváku, tak já jsem tam nebyla, protože mě nikdo nepozval a taky mi vadilo, jakým způsobem ty organizátoři, kteří ještě rok předtím byli neznámí lidé, jakým způsobem... Půl roku předtím. No, někdo je znal samozřejmě, ale i nechválně je někdo znal, ale jakým způsobem si určovali, kdo tam bude, jak zacházeli s SPD, což je strana, kterou já jsem volila v posledním období a o které si myslím, že to je jediná autentická opozice, která není nikým řízená a která má 600 tisíc voličů, takže to je veliká síla. A když vyloučíš opoziční stranu z opoziční demonstrace, tak o čem to svědčí? O nějakém úmyslu. Takže já jsem byla na té demonstraci v Ostravě, což teda, kde SPD byli jako hlavní řečníci, byla tam i řada dalších vystupujících, například z Trikolory nebo od Svobodných a podobně. A to byla nádherná atmosféra, protože to Masarykovo náměstí je takové čtvercové, kdo zná Ostravu. Takže z té tribuny, která byla poměrně vysoká, byl nádherný, to bylo jak na dlani. A já to odhaduju takových 5000 lidí, no bylo to plné. Byly tam i stánky s knihama a podobně. A když pak byla přestávka mezi těma vystoupeníma, tak já jsem šla mezi ty lidi a musím, to tě potěší, Vladimíre, musím říct, že nejméně 5 z nich, s kterými jsem si povídala, tiskla ruku, mi říkalo, že mě znají ze Svobodného rádia a právě se ptali, kdy tam zase budu a tohle a byli rádi, že tam mám knížky, tak si je šli kupovat, ptali se na rodinu. Bylo to, najednou jsem si říkala, to je dobrý, já přijedu do Ostravy a oni taky přijeli do Ostravy, třeba z Olomouce. A tady se setkáváme a mluvíme o Svobodném rádiu, takže tím chci říct, že to má velikou sílu, to tvoje médium, které zasahuje napříč republikou prostě ty lidi, kteří se vlastně na dálku takhle znají. A ta Ostrava pro mě byla opravdu neuvěřitelně pěkná záležitost. My jsme tam jeli vlakem, takže jsme vyjeli brzo ráno, že to bylo od 2. Pak jsme tam šli ještě se najíst, když to skončilo, a nočním vlakem jsme dojeli do Prahy. Takže za jeden den a ten čas se tak člověku jako protáhne, takže já jsem měla pocit, že jsem na vejletě 3 dny aspoň, že jo. A teď i ta jízda vlakem byla příjemná. Jako je to pro mě takový povzbuzující zážitek plný energie a vždycky, když je mi trochu malinko smutno, tak si pustím video, které vzniklo, je myslím na mém Facebooku taky a na Nové republice, které teda stříhala moje dcera a je tam hudba Pepi Nose, kterou nám věnoval Ptejte se lidí, nebo Zeptej se lidí. To je jako pod tím, že jo? A to zachycuje přesně tu atmosféru. Takže kdo Ostravu neviděl, pak jsou ještě videa jednotlivých řečníků, velice pěkně tam mluvil Jarda Bašta, který byl absolutně v kondici a mluvil z patra a já jsem na něj koukala a najednou jsem říkala, no ano, teď to je muž, který by opravdu mohl být prezident. Jak jsem ho tam viděla na tom, tak jsem říkala, je to tak? Dobře si vybrali teda SPďáci, takže teď to se musím pochlubit, teď mu připravuju knihu, protože jako redaktorka Nové republiky často uveřejňuji jeho komentáře politické, takže o nich vím a de facto jsou v archivu elektronickém, takže jsem se domluvila s Jaroslavem, že vydáme
teď co nejdřív takovou knížku jeho nejkrásnějších a nejzávažnějších komentářů a já k tomu udělám předmluvu, anebo jako předmluvu uděláme rozhovor spolu. Název ještě nevím, už mám nějaké, ale nebudu prozrazovat, protože to nepřináší štěstí. A mělo by to jít do tisku v polovině asi listopadu, takže koncem listopadu už ta knížka bude. A to si myslím, že akorát. Tak, jinak ty, kdo znají Jaroslava Baštu osobně, tak také to řeknu, zeptám se tě jinak. Ty se s Jardou znáš osobně, my se známe s Jardou hodně dlouho, taky osobně s celou jeho rodinou. A co říkáš na to, že lidi, kteří ho neznají, tak že mu vyčítají spoustu z věcí, spoustu tak, ale já vím o tom, že to je jeden z nejvzdělanějších a nejmoudřejších lidí u nás v republice v té veřejné sféře. Ano, ano, a navíc je to člověk, který má perfektní paměť, takže on přijde na souvislosti, které by mě třeba nenapadly, protože on vždycky ví, co kdo řekl, zná antický spisovatele, že jo, pak samozřejmě středověký, ale především naše české autory, takže toho Havlíčka, mojeho milovaného, takže často on v těch svých komentářích cituje nějaké výroky, které se hodí k té situaci a to já mám ráda. Když je to zatížené tou znalostí a odkazem na ty předky. Protože všechno se vždycky trochu podobá a opakuje každá situace a dá se to připodobnit. A je to daleko lepší čtení, než když si otevřeš jakýkoliv dnešní tisk, že není, tak to je prostě... Neotevřu, já je nečtu. No já taky ne, ale musím sledovat, co se kde píše. Ano, sleduju to na tom na ano, počítači. Ano, ano, ano. No nekupuju, samozřejmě. Ale právě to je fenomén současné doby. Když si vemeš, protože správně říkáš, my musíme sledovat všechno. Ano. Tak sledujeme nejenom zahraniční, ale i naše mainstreamová média. A abych se podíval na to, jaký je stav společnosti na českých tocích, tak se občas koukám do těch diskuzí. Já taky. A v podstatě mě jímá hrůza. Ne proto, že mají názory, se kterými naprosto nesouzním, ale... Oni ti lidé tam z 90% se jenom urážejí, nadávají jeden na druhého, v podstatě dehonestují se. Zkrátka, je tam mezi lidmi plno nenávisti, až to z těch stránek na tom počítači přímo kape. No je to tak, ale pak jsou jiné debaty, třeba na Facebooku, doporučuji můj předposlední příspěvek, kde je krátkej úsek, jak mluví pan Zdechovský s Xaverem na téma dezinformace. Nebudu říkat poentu, jo. Trvá to asi minutu a půl, ale je to klenot, opravdu klenot. A pod tím je za jeden den, já jsem to tam dávala včera, a je tam už několik tisíc zhlédnutí a asi 100 komentářů a vlastně všechny ty komentáře jsou na stejnou notu, jakože o něm mluví jako, nebudu opakovat, ale mluví o něm pravdu a mě to tak potěšilo, jaký to má švih. Podobně sledované video jsem dávala před volbama. A to taky si můžete vyhledat, když si otevřete můj profil na Facebooku. A to je taková úryvek z jednoho kultovního seriálu, který se jmenuje Peaky Blinders. Ano, a tam ten hlavní hrdina, nádherný herec, své partě mafiánů něco říká. Ale ten autor to přetvořil, přetitulkoval do češtiny a namluvil ostravsky. Jo? Yeah. Takže je to o tom, jdeme volit. A teď tam je to, neřeknu to slovo, jdeme volit. Slyšíte? Jdeme volit. A teď tam probíhá nějaká akce
A to má takový rytmus. A i ta ostravština jako se do toho hodí, že to vypadá, že on opravdu to takhle říkal. A oni říká, nešlo by to jinak? Ne, ne, žádný výbušniny. Tentokrát jdeme volit. A tohle se mi líbí, když ten národ náš je pořád ještě hravý, když si vyrobí takovouhle krásnou scénku, pak to lidi dávají na Facebook a udělají radost 50 tisícům dalších. A možná to byla i trošku agitka, že si říkali, no to je pravda, my je jinak nesvrhneme, než regulérně v těch volbách. Ale bohužel tam přišlo asi 45% lidí. No, no, ono ještě není tak zima. Přesně tak. Já jsem to tady říkal, že naprosto nechápu prezidenta Miloše Zemana, který už minimálně 2 roky, já jsem ho volil v obou, a bylo to, byla to dobrá volba, protože to byla jediná. Horší, no. Jo, to nebyla jinak možnost. Nicméně poslední 2 roky, minimálně rok a půl, ale spíš už ty 2 roky, on po, z mýho hlediska, se ptám na tebe, na tvůj názor, z mýho hlediska on za ty 2 roky pošlapal všechno to, kvůli čemu si ho lidé u nás vážili. No, je to... Myslím, češtví, vlastenectví. Je to hrozně smutné, je to takový, existuje jeden román, který se jmenuje Konec patriarchy. Já si ani nedovedu představit jeho důstojný pohřeb. Bohužel to musím říct touhle zkratkou, protože je to tak, on zapřel všechno své dílo vlastně. On něco vytvořil přece v tomhle národě. I naději tady vytvořil a nebudeme to asi dál komentovat, protože my nevíme ty důvody. Myslím si, že ty důvody jsou nějaké naprosto racionální, nějaké vydírání, a protože nevím to, tak nemá cenu to rozebírat. Já jsem chtěl hovořit spíš o těch volbách, no. Ale já jsem teď říkal, že prezident Zeman, protože se k němu dostal, naprosto nepochopitelně o měsíc dřív dal termín těch volb. No, tak to souvisí už s tím. Právě proto, aby tam ještě nebyla ta zima, aby ty lidi ještě nemuseli topit, ještě nedocházeli ty nový zálohy a tak dále. I když, a to je zase zajímavé, málo lidí to vědí, se to prodražilo pro náš stát úplně zbytečně. Protože od doby zvolení těch předešlých zastupitelů a senátorů mají tu svoji mandát. 4 roky mandát, senátoři 6 let. To znamená, že ti senátoři, když byli zvoleni, teď si myslím 8. listopadu, tak oni jsou senátory a jsou placeni až do 8. listopadu. Mm-hmm. Ale dnem zvolení těch nových už jsou placeni i ti noví. No jo, no. Takže, a to je i u zastupitelů. A teďka si vem, máme tady 6,5 tisíce obcí, mm-hmm. Plus minus, řekl bych, že asi víc. A mnoho desítek tisíc zastupitelů. A všem těm, kteří už se tam nedostali, tak musí platit zbytečně měsíc. A všem, kteří se tam dostali a nevykonávají svoji funkci, musí platit taky. Tohle to všechno bylo jenom proto, že prezident Zeman vyhlásil o měsíc dřív volby. Hmm. No tak já myslím, že to je malá hrstka z peněz, které se vyhazují. Je to malá hrstka, ten další si mi nahrála na smeč. Lenko, co říkáš na to, že tato pětikoalice, jak říkám pětidemolice, tak chce zvyšovat věk do důchodu, oni neřekli o kolik, ale teď už máme věk do 65 let. Že prej nebudou peníze na důchody. Ale v následujících 4 letech bude 500 miliardy ročně peněz na pomoc Ukrajině. Každý rok 500 miliardy. Co tomu říkáš? No jo, oni tam dlouho zas nevydrží, aby se tohleto stalo pravidlem. Jak je odtamtud dostat? Já jsem přesvědčený, bohužel, já jsem tomhletom skeptik, protože ty jsi to řekla sama. No já jsem řekla, musíme... Nedostali svolení, aby odstoupili. Nedostali svolení, no.
A neodstoupí ani sami od sebe? Ne. Takže jak jinak než volbami? Předčasnými volbami. No ale ty volby se musí odsouhlasit ve sněmovně. No tak někteří v té sněmovně třeba nejsou tak v té straně, kterou mají napsanou v emblému, nejsou jí tak zavázáni, nebo takže je možné, že se to ještě... No, když jsi měla pravdu, já tomu trvá nevěřím. No, já si myslím, že... Kteří to mají teďka zajištěné tři a půl roku ještě, tak by mohli taky nebýt zvoleni a přijít o ty svý peníze, tam jde o peníze až v první řadě, jak říkal prezident Klaus. No, myslím, že v první řadě jde o život, šo, takže... To nám, ale jim ne. Z pozice těch poslanců jde v první řadě o peníze. No nám tak pokud budou ty bouře pravidelné, že jo, tak já si myslím, že řada z nich už radši se začne věnovat svému skutečnému povolání, než tomu, aby zavazili v té sněmovně. Myslíš, že by paní Pekarová zase šla prodávat ty... No, paní Pekarová zrovna ne. Ale někteří třeba chytřejší, bystřejší odesáci, já furt doufám, že u nich ještě se najde pár lidí se zdravým rozumem. Já se obávám, že současná ODS s tím, co zakládal Václav Klaus, tak je jako ten film Nebe a Dudy. No, to je pravda. Ale zeptám se ale... na původní otázku. No. Co říkáš, jak podle tebe ty volby dopadly? Ty volby, komunální a část senátní. Tak myslím, že ty komunální byly pro SPD docela úspěšné, no, protože SPD, mají o asi o kolik procent? O 118% no, nejvíc. Zastupitelů. No. Senátní byly fraška, to je jasný. Protože vůbec ten senát, ten způsob volby, že stačí, aby volilo 5000 lidí a už je to senátor, co to je? No na druhou stranu to mě překvapilo, na tom Jihlavsku, v tom obvodě, ten Tajvanec dostal přes 24 tisíc. No tak on možná pro tu Jihlavu... Všichni se tam šli k těm volbám. Všichni. No. Tak on možná v té hlavě má partu, šlo svoji, to já tak bývá. Já jsem z toho byl hrozně překvapený, protože poprvé se tam dostal, co já vím, z 8000 hlasy. A tenhle teď 24 tisíc hlasů, já to zeptám se tě jinak, nepodezřívá z toho, že se tam někdo schválně přihlásil, jenom aby tam bylo těch sluníčkářů tolik? Já myslím, že u těch senátních voleb tam musí být to stálý bydliště, že tam nejsou ty průkazy. Průkazy já nemluvím, ne, nejsou průkazy. Ale jestli se nikdo nepřihlásil, můžeš se přihlásit, týden před volbama se přihlásíš do té obce, do toho okrsku. To by musela být akce. Akce. Máš právo volit. To by musela být akce koordinovaná, nějak organizovaná. No teďka se to stalo někde při komunálních volbách, někde nějaké vesnici, která má asi 194 lidí, že se tam jenom přestěhovalo do nějaké polorozbořené chaty v lese, neobyvatelné se tam napsalo, já nevím, asi 23 lidí a volili toho starostu, který by jinak zvolen asi nebyl a ubytovali se právě v tom polorozpadlém objektu pana starosty. No jo, teď to zkoumá teda soud, že jo. A tak možné to je, samozřejmě. Já totiž si tvrdím, že ty volby dopadly špatně. Pro mě dopadly špatně tou malou účastí. Za prvé, 45% to je strašně malá účast. A za druhé, byť SPD bylo vítězem voleb, což uznal i pan prezident Zeman ve svém současném stavu, tak, Lenko, nezměnilo se na těch městech a obcích to, o čem já jsem volal. Aby tam přišli naprosto jiní lidé, kteří nebudou spojení s těma stranama pětikolky. A to se nestalo. No, protože ty lidi si neuvědomili vážnost situace. Já myslím, že z mainstreamových médií se to nedoví. A tady jde o to, že přece jenom už existuje určitá cenzura. Teď sám víš, že
začátkem roku byly blokované ty weby, oni pořád ještě, my jsme museli změnit ty koncovky, takže mnoho lidí, mnoho čtenářů už nedokáže nás najít, že, tu Novou republiku, když máme jinou příponu, tak je možné, že ty lidi prostě začali poslouchat tu českou televizi, no. Že ta indoktrinace je pořád velká ještě. Já bych řekl, že nejhorší je, že teď zase přijímají další okleštění svobody slova. Já jsem o tom psala už a je to, to je opravdu protiústavní, protože v ústavě nejenom je, že cenzura je nepřípustná, ale že svoboda slova, šíření informací a tak dále, to všechno, že je zaručeno. A oni omezují to šíření informací. Oni říkají, my nebudeme ten obsah kontrolovat, ale budeme cenzurovat, necháme to, ale nebude se to moc šířit. No, tak. No a na druhou stranu se podívej, teďka jsi citovala tu ústavu, přesně, no, ano. No. A já jsem obžalován z podpory genocidia. Ano. To taky bylo jen nový slovo, gumový. Jenomže jsme udělali pořad o Katyni. Já vím, tohle vím. Jo, to znamená, že mě hrozí 6 měsíců až 3 roky, anebo podmínka vysoká pokuta, anebo trest smrti, jestli to náhodou pak už nezmění tady po vzoru svých předchůdců z té předešlé říše. Tak jak to souvisí, jak můžu být obžalován, když jsme neříkali nic jiného, než že jsme šířili informace, nic jsme nepodporovali, nic jsme nespochybňovali. Tak kde to žijeme? No, Vladimíre, ale ty bys to musel vyhrát, ten soud. A my máme založené společenství Prah, že? Proti kriminalizaci a persekuci politických názorů. Takže když nám dáš tvoji kauzu, tak my budeme medializovat, budeme jako zpravodajci na tom soudě, napíšeme o tom, to je ukázkový, buď na to hrdý, to je učebnicový příklad, který skutečně jednou vejde do historie. Být tebou hrdě jdu k tomu soudu. No, nic mýho nezbyl, než tam víc, samozřejmě. No ale hrdě, hrdě. Tak. A my, zařídíme tu medializaci, budeme tam přítomni, o pauzách budu chodit na chodbu, jak jsem to dělala, když byl soud s katedrálou. Oni tam nesměli dovnitř, ty novináři, ostatní, že jo? Takže já jsem si to nahrávala, měla jsem v kapse magnetofonek a o pauze jsem jim to na chodbě dávala všechno. Takže já totiž my dva přece máme velké zkušenosti z disentu a umíme v těchto situacích se chovat. Takže trochu jsme pookřáli touhle dobou, pravda. Máme víc energie, než když ten rybníček byl příliš stojatý. A teď už ta vodička zase proudí a my se v tom umíme pohybovat. Takže Vladimíre, buď hrdý, hrdý obžalovaný a uděláme z toho velikánskou kauzu. Je to dobré, protože je to potřeba. Ano. Z jednoho prostého důvodu, protože je to do nebe volající nesmysl. Samozřejmě, samozřejmě. Pokud by byl právní stát a nezávislé soudy, tak by se to nedalo, to mi říkají právníci, nedalo prohrát. Jenomže v tomhletom státu a v tomhletom stavu soudnictví mně to připadá, že to je nejenom 50. léta Urválek a Baš, ale připadá mi to ještě dřív, za doby protektorátu. No, ale teď si vem kauzu Waltera Krafta, který byl loni odsouzen ke 3 měsícům nepodmíněně, anebo pokud je asi 30 tisíc. Nepodmíněně, já vím, o čem mluvím. Podmíněně. Kdyby nešel, tak by musel do vězení, kdyby to nepodmíněně, ale on dostal podmínku. Nedostal podmínku, on měl jít natvrdo do basy, abych ti to řekla česky. No. A já jsem s ním telefonovala a chtěla jsem, on to medializoval, ale nakonec přijal tu pokutu, protože kdo by dneska chtěl jít na 3 měsíce do kriminálu v dnešní době, že? A já si myslím, že to... A přitom napsal jenom esej, který vyšel na internetu několikrát v různých časopisech a šlo
o úryvek, že říkal, že stát by se měl bránit proti nelegální migraci i násilím, ochranou hranic. A co dělají dneska? Vždyť Rakušan tam byl na těch hranicích se Slovenskem, bylo to v televizi, že k nám pronikají ze Slovenska migranti, a on to napsal o rok dřív. Ano. A dostal za to 3 měsíce. Ano, ano, ano. Takže jak bych řekla, že, a říkali, že to dezinformace, takže dezinformace je pravda řečená předčasně. Ano, v podstatě. Ano, je to pravda řečená předčasně. Nebo jak říkal Havlíček, že komu zapravdu je různá sazba, někdy pomník, jindy vazba. Kdo ji řekne dřív než včas, tomu pravda zlomí vaz. Takže a ta doba od dezinformace k pravdě se zkracuje. No. Dřív to bylo 5 roku, 3/4 roku, dneska to už je 2 měsíce. Vys covid třeba. Jo. Já jsem četl výzkum, ale nebudu o tom mluvit, to budu o tom mluvit v pondělí. Budeme se teď věnovat tady naší české té. Já jsem ještě chtěla, ano, se zmínit, když jsme u těch takzvaných dezinformačních webech, tak v poslední době vznikl další, který si pravidelně otvírám, a to se jmenuje www.reportéři.cz, reportéry, jo, měkký i. Tak si to najděte, www.reportéři.cz, tam jsou výborný i přeložený články a jsou teda, nejsou to eseje, jsou to články, které jsou psané takovým vědečtějším jazykem, ale při pomalém čtení všechno pochopíte, když jsem to pochopila já, takže jsou tam, je to odzdrojované, to vám doporučuju. Vyšel tam, a to neříkám proto, vyšel tam i článek o mně, protože tady byli teď europoslanci z frakce ID, a já jsem pro ně připravila jeden takový projev o Janu Palachovi u toho jeho pomníku na náměstí Jana Palacha, a bylo vidět, protože já jsem to musela napsat písemně, aby ty tlumočníci to měli v předstihu, protože to překládali asi do 4 jazyků, tak aby to bylo plynulý, takže jsem to pak četla v podstatě. A bylo vidět, jak oni, a tam se mluvila hlavně o cenzuře, která přišla hned po té invazi, že tím začala normalizace cenzurou. A bylo na nich vidět hluboké dojetí. Pořád ještě, jak tenhle příběh máme v sobě zakódovaný, a oni ho znali jenom okrajově a netušili, jaký byl vlastně motiv, protože tady se tvrdí, že to byl protest proti okupaci. Vůbec ne. To byl protest proti upadající morálce národa. A je nutné si to pořád připomínat. Je zajímavé, jak ten 21-letý kluk ve své mladické moudrosti věděl, že nejdůležitější je, aby lidi dostávali pravdivé informace, protože v tom je obsaženo všechno. Když máš špatné informace, nemůžeš se dobře rozhodovat ani o svém životě, ani o volbách do nějakého parlamentu, o ničem. Je to tak? A to je přesně toho, co se zneužilo v tom 89. a mě lidi nedávali, protože tam se hned říkalo Palach, Palach, najednou předtím bylo ticho o něm, Palach, Palach, a říkám, on neprotestoval proti režimu, proti tehdejšímu režimu neprotestoval. On neprotestoval proti okupaci ruskými vojsky. On protestoval proti špatné morálce a hlavně cenzura. Za prvé, za druhý cenzura, ale hlavně, Lenko, on protestoval proti malomyslnění českého národa. Ano, ano. A my, kdo jsme byli na jeho pohřbu, ano, tak jsme to tam takhle cítili. Je to tak. A cítili jsme tu sounáležitost s těma lidma, protože já jsem tam byl na tom. Já taky. A tak můžu říct, že to bylo mnohem silnější vnitřní pocit, než když byly demonstrace v 89. Jasně, to je nesrovnatelné. Nesrovnatelné, ano.
No a podobný, i když ne, tak tragický příběh je Karel Kryl, že, který byl taky už v mládí, no tak on byl geniální, přiznejme si to, že to byl genius, geniální český básník. Tak jo, a onehdy my jsme dělali meeting, který se jmenoval Barikáda proti drahotě. Bylo to na Malostranském náměstí a já jsem pozvala kamaráda Karla Kryla, a to je Pavel Foltán, kytarista, zpěvák, který zpívá jeho písničky, je zhruba jeho vrstevník, znali se, jezdili spolu v 90. letech, než Karel umřel, napsal o něm knihu a zpívá jinak, že jo, ale velmi, velmi dobře ty jeho písně, takže ten na úvodu tam zaspíval asi dvě, pak v pauze další. A to byl meeting, na kterém vystoupili někteří poslanci, kteří přišli ze sněmovny, třeba Jarda Foldyna nebo Jirka Kobza, a pak tam byl Ivan David, který mluvil o Evropském parlamentě, já jsem to moderovala, a ještě tam byl můj kamarád z Ostravy, další moderátor, který zařizoval tu demošku v Ostravě, Jirka Medula, výborný, ten tam hrál scénku dokonce. Bylo to takové velmi příjemné, ale okolo chodilo, přišlo málo lidí. My jsme měli na přípravu 2,5 dne a na prezentaci jeden večer, jo? Takže to nemohlo být ani hojně navštívené, ale streamovalo se to a vidělo to 25 tisíc lidí, takže to bylo určeno spíš pro ten internet. A náhodou okolo šel, no nevím, jestli náhodou, všechno je dneska divné, David Soukup, což je předseda rady ČTK. A ten zpěvák, ten Pavel Foltán, je člen rady ČTK. On je teda z Brna, ale jezdí do Prahy. A on, tenhle ten předseda, udělal z toho kauzu, že někdo, že člen rady si dovolil zpívat Kryla na veřejnosti, když tam vystupovali někteří poslanci, ale tam byli i jiní lidi, tam byli odborníci, že byl tam ten odborník na bezpečnost, že David Bohbot a další lidi na energii a tak, Štefec tam byl taky. A on řekl, že to je jako zpívat Hitlerovi. Tudle větu. To není pravda. No, je to pravda. Já jsem, to nechci věřit právě. No, je video, já jsem viděla to video, protože ten Pavel z toho měl průšvih. A oni to si na něj budou stěžovat a budou ho chtít vyloučit, nebo co. Akorát Petr Žantovský se ho zastal. Je to neuvěřitelný, kam to spěje. Tam jde o to, že my jsme to pojali, protože tam byly i příspěvky, které mluvily o míru. Jakože tam byla ne základná ta skupina, organizace občanská, a ten předseda rady ČTK říkal, že to je proruská organizace, no prostě nálepkování, to, že já jsem to moderovala, to jako není, to nedává žádnou záruku objektivity asi, takže těch případů bude čím dál víc, já se obávám, ale je pravda, že my se, já teda nejsem členka SPD, ale jsem jejich volička a sympatizantka a samozřejmě fandím téhle straně a nepokrytě. Takže jsem ráda, že teď, jak bude ta velká demonstrace 28., kdy opět jim, na zeleném trhu v Brně. My budeme na zeleném trhu v Brně, protože v Praze opět ty podmínky nebyly pro SPD příznivé, jako by byly vytlačováni z toho veřejného prostoru. A víš, tady se může cokoliv stát, můžou tam být provokatéři, ale to myslím bez legrace, protože i na té naší, na tom našem malém meetingu, na tom Malostranském náměstí, bylo nejméně 5 provokatérů, kdy bylo 100 diváků, ale mezi nima, a byli i mezi policií provokatéři. My už ty lidi známe podle obličejů, některé i podle jmén, například paní Škrobalovou, což je policistka, která nám nepomohla v ničem, i když jsme to měli nahlášené a byly tam
ty provokatéři. Já jsem říkala, můžete tomu pánovi, který nám leze do záběru a chová se arogantně, říct, ať si sedne jinam. Ona říkala, nemůžu. To je vaše věc. A prostě vůbec nám nepomáhali, takže my jsme krom toho, že já jsem to moderovala, musela jsem sledovat ten pořad, protože to byl komponovaný pořad, tak jsem ještě řešila ty provokatéry, kdy si nás pořád fotili zblízka. A oni provokujou tím, že třeba uráželi mého otce, jo? A čekali, kdy já mu jednu vrazím, ale já nejsem ženská, která by někomu dala, já ani děti jsem nikdy nefackovala, takže jsou na špatné adrese, ale chápu, že někomu můžou selhat nervy a takhle vznikají ty situace, kdy hned je tam televize najednou, ano, vynoří tak, se, přesně tam byly auta s černými skly, že? Takže se vynoří, někdo natočí to. Takže já si myslím, že SPD jedná správně, když ten hlavní proud, z kterého byla de facto vyloučena, tak nechá plynout a udělá si svoji demonstraci v tom Brně, což je teda podle, není to její demonstrace, ale budou spolupracovat s výborem vlasteneckých stran, například Chcípl pes, i když tam jsou lidi, které nebyl čas prověřit. Ta doba je tak rychlá, že ty nemůžeš organizátora si nějak příliš prověřovat, musíš mu věřit. Takže i kdyby něco selhalo, tak je nutný riskovat trochu, protože mlčet nejde. V téhle době musí se každý jako ukazovat v tom pravém světle. A já si vážím toho Tomia, že on má v sobě tu odvahu. Že on by to vlastně ani neměl zapotřebí se prezentovat na ulici, protože on má své příznivce, má 600 tisíc voličů, ale on chce ukázat, že je jeden z nás, že to ano, prostě on občan... Rád mezi lidi chodí. Ano, on je komunikativní velice. Já jsem ho viděla v té Ostravě, jak tam... Přirozený, příjemný, normální. No, jeho to i nabíjí energií. No. To je ta zpětná vazba, kterou ale každý... Máš, to, co jsi říkal, máš pravdu. Já jsem si teď vzpomněl, že já teda na demonstrace už nechci chodit. Já už jsem dost starý, za prvé, za druhý si myslím, že... Ta práce, kterou dělám, je... Jistě, je, každý máme svoji úlohu. Přesně, tak je důležitá. No a já tam nevydržím stát, jo. Já no, jasně. Zádama. No. No, ale takže jsem byl na demonstraci před volbami SPD na Václaváku, před volbami do Evropského parlamentu, kde tam skvěle mluvil Ivan David. Ano, a, i když tam bubnovali do toho... A, tak. Ale to tam byli profesionální bubeníci, demonstranti, protože já jsem se s nimi bavil, co blbnou, oni nerozuměli, a když jsem na ně zašel anglicky, tak jsem se s nimi domluvil. No, to děkuji. Jo, a oni potom tam byli určitou dobu měli být, pak dostali zaplaceno a odešli. Ale byl tam člověk ve vojenském maskáči, který tam začal hajlovat. No. No. Ale jak je to možné, že on tu ruku zvednul na chvilinku? Jenom když viděl, že fotograf... A oni tam zrovna byli mainstreamoví fotografové, no, a zrovna ho vyfotili. Taková náhoda, viď? Takhle to je vždycky. No přesně tak. A já vím o tom, že na toho 3. září tam byla připravená provokace proti Tomiovi a SPD. Ano. Protože všem SPD vadí. Jasně. No, teď možná cílem... Tyto demonstrace samozřejmě mají několik zákulisních cílů. Já chápu všechny lidi, kteří tam jdou, protože chtějí vyjádřit svoji nechuť k této ubohé amatérské vládě. Ale oni můžou být taky zneužiti. A to si samozřejmě nedokážou uvědomit. Nebo někteří ano, ale mnozí ne. Že? Takže když nadávají SPD, že nemělo odvahu tam jít, tak oni neznají to pozadí. Neznají to pozadí. Jak s nima bylo jednáno urážlivě a jak to nešlo prostě tam jít. A kdyby tam šel ten Tomio, tak by dostal ty 2 minutky a byl by jeden z těch 30-40 řečníků. A proč? Vždyť on má svoji stranu, on nepotřebuje chodit na cizí pódium. Já jsem říkal těm lidem, když se tady naši posluchači taky dokonce jim to vyčítali, já říkám, můžete mi říct, proč nenadáváte na jinou politickou stranu, která je ve sněmovně, že nedělá demonstrace?
Proč nadáváte jenom na SPD? No ale... Je to klasická parlamentní strana. Tak co by dělali demonstrace? Jejich práce je jiná. Oni demonstrují v té sněmovně tou prací. Jenomže to ty lidi nevidějí, když to tady na těch náměstích si vyřvou, vytlučou si adrenalin, jo, tak to vidějí. Tu práci oni ani nesledují, ani nesnají. No. A jak by měl ten výkon, jak mluvil, tak 6 hodin nebo ještě díl. 7 hodin. Bez pár minut, tak 7 hodin z patra. Já bych ochraptila, opravdu. Ale on mluvil z patra a logicky. No ano, protože to má v té hlavě uspořádané, nepotřebuje nápovědu. Ale 7 hodin, úžasný. Úžasný. No, Danton. Je to, ano. Danton mluvil, Danton. Jak dlouho? Celou noc. Celou noc. To je krásný film, jinak ať se na to naši posluchači podívají. Jdeme na další problém, o kterém se teď vůbec nehovoří. Nejdřív tady byl covid, uměle vyvolaný, budu o tom v pondělí mluvit taky, budu číst tady jeden materiál, který jsem dostal. Zdravím pana Petra Marčeka, který mi to poslal. Ano. Ze Slovenska, zase ho pozvu někdy. Tak tady máme problém prvitně covid, teď válka na Ukrajině a úplně se přestalo veřejnost a média zajímat, jak nám sem přibývají šíleně migranti z Afriky a z muslimských zemí. Já jsem se úplně náhodou dosvětl, že tady se to pohybuje na 700 lidí denně. Denně. A chystá a do ty se chodí na lehko, to bylo uvedeno, na lehko bez zavazadel, protože všechno tady dostanou. Tady jsou neziskovky, které jsou placeny z našeho rozpočtu státního, který se o ně postaví a všechno jim dají. Jo. Přitom tady máme přeci zákon o trestném činu nelegální migrace. A stát to podporuje a platí to. Lenko, kde to jsme? No, teď přece Rakušan říkal, že tam už máme na těch hranicích, ale ona je dlouhá, ta hranice zelená, že? Takže oni jsou jenom na některých místech, ty kontroly. Ale oni chodí nejenom ve Slovenska, ale oni chodí no. Z Rakouska, z Německa, i z Polska. Jo, takže tady se hranice neohlídají, ale tady se mi se spíš vedná nejenom o to, že sem chodí, jo, a že je nemůžeme vyházovat zpátky, protože Slováci nám třeba neberou. To jsem se dověděl, že Slováci, když si tam pošleme, tak nám to nevemou, že při životě. Ale proč do nich cpeme tolik peněz? No my ne. My jako stát. My no jako jo, no tak říkají oni. Já bych už prosila, abychom opět rozlišovali my a oni. Ano, už je to tady znova. Je to tady znova. My lidi a oni vláda. No, oni papaláši. Establishment. No. Je to něco příšerného. Ale oni to taky dělají na teď jsou to loutky, že jo. Tady narostný. Oni nemají suverénní rozhodování, všechno. Když si je podíváš na tu fotku té vlády, tak oni tak i vypadají. Jako marionety. Vyřezaný z něčeho, z lepenky. To jsou zaměnitelný lidi. Tam není jediná osobnost. Každým dnem, která tato vláda vládne, tak dělá neuvěřitelné a nevratitelné škody tomu národu. Nedávno jsem tady byl Tomio a říkal, že tato vláda, kromě toho, že bude dávat 500 miliardy ročně na Ukrajinu, aby ta válka tam byla opravdu a vybijou všechny chudáky lidi na Ukrajině, je jich strašně líto. No, co pak tohle, ale mě ohromilo, jak se skládaly sbírka na ten inovovaný sovětský tank T-72, oni mu dali jméno Tomáš, takže lidi vybrali 33 milionů, paní Drábová to organizuje a ještě kdosi, samozřejmě ve styku s ministerstvem obrany a ministerstvem zahraničí a ukrajinskou ambasádou, tak já jsem napsala takový fejeton Národ proti sobě, kde jsem srovnávala tu sbírku na Národní divadlo a sbírku na tenhle ten tank a oni, že imunice a že už tam ano, jede munice, na tu frontu. Teď to je komedie.
Za prvé v dnešní eskalaci té války tak jeden nějaký inovovaný sovětský tank, která rozhodně nerozhodne o vítězství Ukrajinců nad Rusama, to je celkem blbost. To je symbol. To je symbol hlouposti těch lidí, kteří posílají peníze na tuhle tu železnou obludu a jsou povzbuzováni, chváleni ještě na internetu se jako v debatách, kolik. A já myslím, že až pak, i kdyby ten tank tam dojel, i kdyby jeho životnost byla delší než 5 minut, i kdyby zabil 20 mladých Rusů, tak oni pak si budou podle výše příspěvku dělit ty mrtvoly, aby se kasali, že já za můj příspěvek přišel o ruku. Teď je to horor celý, když to domyslíš. Ano, je. My jsme jako národ jsme byli proslulí tím, že jsme velice humánně založený a že když bylo někde zemětřesení, tak se vybralo velmi rychle hodně peněz. Ale aby se vybíralo na tank... Je to neštěstí. Oni jsou ty lidi zaťatý, ale mě tam vadí... Ale jeden, promiň, že ti do toho skáču. Celý to souvisí s tím, že nemají pravdivé informace. Kdyby je měli, kdyby věděli, kdy ten konflikt skutečně začal, že to je daleko, daleko do minulosti, že ty barevné revoluce na Ukrajině už byly v roce 92. Dobře, to bylo rozdělení, ale potom, že ty vyvolávané revoluce... A jak to pak gradovalo v roce 2014, že na východě, na Donbasu, kolik lidí tam zabili, že tyhle zvěrstva museli jednou skončit. Proč byl přičleněn Krym? Teď oni jako nemohli udělat nic jiného, aby zabránili tomu samému řádění na tom Krymu. Teď tam je 90% Rusů. Teď ty útoky na ten Kerčský most, já jsem to nesla s osobním smutkem, protože já jsem tam jela přes ten most před 4 lety, když jsem byla na Krymu 10 dnů, jsem tam dělala reportáže, že? A pak jsme zpátky jako do Ruska jeli přes ten most a on je tak malebný, že to je opravdu estetický zážitek jet. Já jsem říkala, my jsme jeli nějakým dodávkou, taxikem, bylo nás asi 10 a já jsem říkala tomu řidiči, ať jede pomalu, že si to chci prodloužit, ale i tak to trvalo jenom asi 12 minut, protože to je asi, já nevím, 10 kilometrů, nebo tak nějak. Ale bylo to krásný. Bylo to krásný a ta barva toho moře a uprostřed takový ostrůvek, kde je jeden ten pilíř a teď jak jsem viděla, jak tam je ten výbuch, tak to je jako člověk vždycky, když to místo zná osobně, tak ho to víc zasáhne, že? Ale chápu, že to je jejich takové logo, že? Ten Krymský most, že oni museli reagovat, museli a o to asi šlo. Protože ta reakce musela být předpokládaná, že? Navíc to vybouchlo v den Putinových den v noci po... Ale narozenin. Narozenin po nich v noci. No, noci po nich, ale... No, 70. narozeniny. No, takže to je celkem jasný, ale rozumíš, tady mě vadí jedna věc. Tady už před roce 2015, když jsme začali vysílat, a tak jsme se zabývali tím s tou situací na Luhansku, Doněcku a tam probíhala genocida etnických Rusů, protože oni tam prohlašovali, ty Azováci prohlašovali, že Moskalové buď se z nich stanou Ukrajinci s tím, že nebudou mít rusky, nebo vypadnou do Ruska, anebo zemřou. Oni to říkali pejorativně, že? Ano, ano. A tam umíralo spousta lidí, ale i andělů. Ale andělů. Z české Wikipedie zmizel. No, tak Wikipedie už je sluníčkářská. Strašný. Strašný, co se dělá. Mě vadí, že tam umírají ty lidi. A tím, že se jim tam ten Západ posílá ty zbraně, tak tím tu válku prodlužuje. No, a dneska, nebo včera byl Jirka Kobza na nějaký televizi, nevím, a tam proti němu byli vlastně 4, včetně moderátora, a on řekl to, co on říká, že lepší špatný mír než dobrá válka. A
oni ho ukřičeli, jaký mír, tady s tím zločincem, s tím Putlerem se nedá uzavírat mír, no tak teď ne, teď skutečně není chvíle, kdyby to šlo. Ale před tou eskalací bylo mnoho příležitostí, dokonce hned ze začátku. Ano. Ale tomu Zelenskému to nebylo dovoleno. Nebylo dovoleno. Proč tam jel ten premiér britský? Teď jsem to chtěl říct. No, tohle všechno se dá dohledat. Je to řízený, ano. Bude to válka, jak jsme tady říkali, do posledního Ukrajince. A no. Mě je nesmírně líto. Já nemám rád žádnou válku. Jo? No tak kdo by měl rád? Ale na druhou stranu, kdyby někdo mě teďka přišel a začal mi tady zabíjet děti, bombardovat mi děti. No, tak jdeš. No tak se budu bránit. Jo, a tady to neznají, co to je. Tam těch dětí mrtvých, už tam je asi 176 a dokonce jsem někde četl přes 210. No jenomže pro ně... To jsou pod lidi, jak, stejně jako za války Slovani byli pod lidi, šo? A Židi byli pod lidi. Tak dneska Rusové, ono to tak se bude střídat, zřejmě takové kolečko, každý ať si to vyzkouší, co to je být pod člověk a co to je být občan druhé kategorie. A bude to platit na nás, na všech. Uvidíte? Ne, já nejsem takhle pesimistická. No, já ti řeknu kdy. Začne to tehdy, až tady nebudeme mít pořád něco, až tady nebudeme mít čím topit, až se budeme vracet o 100 let zpátky. Pak se nám ti, kteří to dirigujou a nejsou odsud, tak ty se na nás budou dívat jako na podlidí. Oni se na nás užívají takhle teď. To je jasný. A tyhle. Jo? A to je, ty naši lidi si to zatím ještě neuvědomujou. Ale... No, protože nemají ty informace. 19. října. No. Je poměrně na to, že je 19. října. Je teplo, ano, je krásně. No, takže počkejme, až začneme znovu. No, teď je pěkné, jak ten Petr Fiala je sečtělý a jak 1. září rozdával prvňáčkům v Ostrově nad Ohří knížku Broučky s tím, že to velice jako krásná kniha, která je naučí mnoho důležitým věcem. A víš, jak končí Broučci? No, vím, umrzli. A přišla zima. Ach, to byla zima. Mrzlo až praštělo. Ptáci padali z povětří a ti Broučci, jestli pod Jalovcem, jestli oni tam nezmrzli a jestli zmrzli, oni poslušně zmrzli. Tím končí tak nějak. Oni poslušně zmrzli. Já jsem chodil s dcerou pana Karafiáta do školy. No, tak tohle on rozdával prvňáčkům, abychom věděli, že poslušně zmrzneme. Tak. Já myslím, že on to ani nečet. Jo? My jsme se tady bavili o Karlu Krylovi, takže my teďka máme 8. hodinu přestávku, tak já tam jako první písničku pustím právě Kyselý sníh. To je nádherná píseň. A my se, vážení přátelé, uslyšíme opět ve 16:15 s Lenkou Procházkovou. Tak se budu těšit. Tak, vážení přátelé, máme po přestávce a jsme tady zase pro vás a doufám, že i s vámi. My ještě si teďka budeme chvilku s Lenkou povídat. Lenka by vám chtěla něco ještě říct o té Ostravě. No a potom vidím, že tady je dotazů na SMS-kách, tak se dáme do těch SMS-ek. Takže Lenko, k té Ostravě si chtěla ještě něco dodat? Já jsem ještě chtěla připomenout, že tam měl velice pěkný projev Marek Obrtel, náš kamarád, který mluvil krásně o tom, že začal tím, že pozdravil Prahu, kde se taky konala demonstrace, z které jsme byli vyloučeni, takže je jasné, že to spojování je dobrá věc, ale je nutné mít vůli z obou stran. Marek Obrtel, jinak loni jsem mu tady moderovala přednášku o blackoutu a těchto věcech, ale on mluvil i na Svobodném rádiu o téhle problematice, takže to nebudeme znova tady probírat asi. On tady byl poměrně často. Bohužel Marek Obrtel kandidoval za Volný blok. Aha. A teď
i když já jsem mu proti tomu neřekl ani slovo, protože říkám, každý ať si kandiduje za koho chce. Ano. Proč považoval jsem to za chybu, taky se ukázalo, že to chyba byla, aby jsem věděl, že se tam volí, blok nedostane. Hmm. Nicméně pan Marek Obertel mi teďka nebere telefony. Vladim, moment, no. Já jsem s ním mluvil osobně, dvakrát jsme se potkali a dvakrát jsem ho žádal, jestli by nechtěl u nás vystoupit bez odezvy. Zkrátka a dobře, zřejmě, protože SPD, Svobodné rádio je mediálním partnerem SPD, my se nezakrýváme tím, že považujeme SPD za jedinou relevantní vlasteneckou stranu, která je ve sněmovně a má naši podporu. No a možná i z tohoto toho důvodu Marek Obertel tady nechce vystupovat, protože jeden z našich posluchačů mi potom napsal SMSku, no nedivte se, on nemá SPD rád. No já si tohle nemyslím. Já nevím, vím, že on nechce u mě vystupovat. Mi taky často nebere telefon, protože je často ve službě a má noční a tak dále a nemůže se zdržovat. A já bych ho tady přitom měl rád. No, a taky to má hodně daleko, ale po Skypeu. Ne, po Skypeu. Já vždycky se u mě po Skypeu. Takže... Tak to je vše. To je všechno. Vážený pánové, takže ale my se dáme do těch SMSek. Můžete i volat na telefonní číslo do studia Beta. Dotazy na Lenku Procházkovou 731 720 756. Ale vážení posluchači, upozorňuji, dotazy na téma dnešního pořadu. Pokud by se někdo začal bavit o jiném tématu, nikoliv o tématech, které jsme se bavili s Lenkou, tak nebudu ty telefony budu vypínat. Protože to považuji za neúctu vůči hostovi. Když přivolají někteří lidé, kteří to chtějí třeba rozbít ty pořady a začali tam mluvit o něčem jiným. Takže prosím vás, jenom k dnešnímu tématu a k Lence Procházkové. Dobře. Ona si to totiž zaslouží, víte? Tak, no, my máme spolu skvělý stanice. Co si budeme povídat? No, tak víte, vždycky ano, tady rádi vidíme a je nám tady s tobou dobře. Já se sem vždycky těším. Takže jdeme na ty otázky. My jsme opravdu už rodina. Ano, přesně tak. Dobrý večer, pane Kapale. Škoda včerejšího pořadu, zřejmě pro americké síly našli slabinu, jak sabotovat a rozložit vaše pořady a naletěl jste na špek. Věřím, že jste se nějak usmířili, byla by to velká škoda a prosím, nalezněte společnou odpověď na danou problematickou otázku, že se zřejmě pokaždé najde někdo, kdo z vás toho bude zkoušet. Tak nedávejte zbytečně příležitosti, budu rád, když mi odpovíte a budete pokračovat. Věrný posluchač z Prahy. Věrný posluchači z Prahy. Já se jmenuji Vladimír Kapal a nesu své jméno na trh. Nějak se tím netajím. Takže bych byl rád, kdybyste se příště podepsal. A já jsem se s panem Kollerem, a to je poslední, co se o tom budu bavit, odešel sám jenom proto, když jsem chtěl, aby mě jednou jedinkrát nechal dokončit větu. Tak a teďka máme telefon, takže my ho bereme. Lenko, bereme si sluchátka, aby jsme to slyšeli. Dobrý večer. Tak, dobrý večer. Dobrý večer, tady je Jana z Mítku. Já vás zdravím, pane Kapole, zdravím paní Procházkovou. Dobrý večer. A mám otázku pro vás, pro oba. Jak to odhadujete, tu politickou situaci, podle svýho cítění nebo citu prostě, protože máte zkušenosti, jak dlouho ještě tahle vláda vydrží? To je toť vše. Děkujeme, paní Jano. Jo, děkuju. Lenko, děkuju. Prosím. Poslouchejte v rádiu, děkuju. No tak my už jsme o tom tady mluvili trochu. Ta vláda asi nemá pokyny, aby ustoupila takzvaně ulici, takže ona se tam bude držet, pokud to lze. Musíme se na to připravit. Já mám naprosto stejný názor, protože uvědomme si jednu věc. Tadle naše vláda, marionet, ano. To jsou marionety ovládané
ani ne z Bruselu, protože ten je taky ovládaný, tohle je ovládané za mořem, tak ta se bude chovat přesně tak, jak se choval prezident Macron, když byly protesty, které trvaly půl roku, žlutých vest. Ano, a tam byly velmi raněný lidi. Byli tam mrtví, byli tam zranění, brutální. Co dosáhli? Nic nedosáhli. A já jsem přesvědčen o tom, a říkal jsem to tady opakovaně, paní Jano a vaši posluchači, pro vás všechny, že tahle vláda sama od sebe neodstoupí, nepodá demisi. Propásli jsme dvě poslední příležitosti a to byly volby. Teď už nebudou volby dva roky žádné. Budou prezidentské. Prezidentské volby budou, takže jenomže prezident, i kdyby byl dobrý, já bych si přál, aby to byl Jaroslav Bašta, protože já si ho nesmírně vážím za celý jeho život. A znám ho velmi dobře. No hlavně je to jediný intelektuál, když nepočítáme Pepu Skálu, který asi nemá šanci, tak jediný z těch, kteří... Ano, ano, Pepa Skála to by byl taky výborný prezident, ale já se obávám, že nesežene podpisy. A bylo by... No já se s Pepou Skálou i s panem Baštou tady určitě uslyšíme i s vámi na rádiu. Takže říkám, já bych byl rád, kdyby byl pan prezidentem pan Jaroslav Bašta, protože to je člověk, který má rozhled mezinárodní zkušenosti, mezinárodní renomé a byl by schopen, pokud by se potom změnila eventuálně vláda, dojednat lepší podmínky na energetickou situaci nejenom s elektrickou energií, ale i s plynem a další suroviny z Ruské federace. Ano, protože zná tamní prostředí a byl tam 4 roky byl v Moskvě a 2 roky na Ukrajině. A současně byl ještě prezidentem o Charlie Raffer Uzbekistánu, Tadžikistánu a ještě jedné republiky, nevím které. Kazachstánu. Tak další telefonátemu. Dobrý večer. Já vás zdravím, pane Vladimere, u telefonu Leoš Bucký. Já vás zdravím, Leoši. Dobrý večer. Já vás taky zdravím a velice, já totiž nemám žádnou otázku, ale chci po velmi dlouhé době pozdravit naši milou Leničku Procházkovou. Děkuji. Úplně vás vidím před sebou, protože my se známe z těch setkání, že jo? Ano. Takže jenom jsem chtěl takhle pozdravit a abych prostě, no po dlouhé době, no už jsme se dlouho neslyšeli na tom Svobodném rádiu, takže a jinak zdravím všechny posluchače taky Svobodného rádia a přeju všem hezký večer. Tak jo, mějte se, paní Leničko, taky. Vy taky. Mějte se, Leoši. Víte, Leoši, ono se nám to totiž vždycky, Lenka je hrozně moc vytížená a my už jsme se několikrát chtěli domluvit a ono to nevycházelo. Pak taky konečně se dostala na dovolený v létě poznávat svět, takže byl to problém, takže teď se nám to konečně podařilo a jsem rád, že tady vedle mě sedí. Dobří holuby se vrací. Takže přesně tak, přesně tak. Tak jo, tak si užijte hezky večer a dobrou noc. Dobrou noc. Tak jsem rád, že jsem Leoše slyšel, protože on měl nějaké problémy zdravotní, byl na operaci srdce. Měl to velmi vážné, takže jsem rád, že se zase ozval. Je to náš věrný posluchač. Tak mám tady další SMSku a budeme zvědaví na tvoje vyjádření, Lenko. Dobrý večer. Lidi, držme spolu proti dezinformacím. Nenechme se srazit. Zvítězíme, píše Karla Havířova. Je to tak. Pravda zvítězí, ale dá to fušku, jak říkal Jan Masaryk. A já si vzpomínám na nádhernou písničku, kterou zpívá Jarek Nohavica. Je to písnička Pravda a lež. Pravda a lež Vladimíra Vysockého. Mimo jiné, tuto písničku mu zjistila jeho žena. Ano. Francouzská herečka. Herečka, jak ona se jmenovala. Teďka mi to vypadá, si vzpomenu. Je to středověká písma Marina Vlady. Marina Vlady. A já jsem ji slyšel na vlastní uši, tenkrát, když tady byl v 68. roce, nebo 67., nevím teď přesně. A tam se píše, zpíval to Jarek Nohavica nádherně, je sice pravda, že jednou na světě zvítězí pravda, ale až dokáže to, co dokáže lež.
A ono to venko platí pořád, že jo? No, až bude silná, až bude mít tu sílu a ty schopnosti, které zatím odmítá mít, to znamená přitvrdit. Přitvrdit. Dobrý večer lidi, další SMS-ka. Dobrý večer, lidi jsou opravdu tupí a zmasírovaní z České televize a věří tomu, že Putin může za vše i za žebrotu, co se na nás říkí. Je vysilující vše vysvětlovat znova a znova. To jsou někdy hádky, když si říkám, kam až hluboko na tlamu musí padnout, aby pochopili. Je v rychlosti. Pane Kapal, jak jste dopil s panem Kolerem? Moc zdravím i váženého hosta, dámu, Lenku Procházkovou, zdravím. A Jiří Šmahel z Chebu pod Hradu. Tak Lenko, co ty na to, že to je těžké vysvětlovat těm lidem, když nechtějí slyšet? No tak oni si ty informace můžou najít, že ty zdroje tady existují, aby třeba pochopili, co je to Green Deal a že tím to začalo a že to taky souvisí s tou krizí energetickou. Pak by se taky dočetli, že nám hrozí digitalizace i peněžní, že nebudeme, že by měla být zrušena hotovost. Ano, to je nebezpečné. To je velice nebezpečné. Mimochodem o tom je výborný článek na tom webu, jak jsem říkala, reportéři.cz, tak tam je to taky odzdrojované, tak si to přečtěte. Ono to vypadá, že je to daleko za horama, ale to se blíží mílovými kroky. No a jinak ta druhá otázka na mě, jak jsem dopadl s panem Kolerem, nějak. Já jsem o tom přemýšlel velice dlouho v noci, protože jsem na tom přemýšlel a já jsem nic neprovedl, co by mělo pana Kolera urazit. Já jsem ho jenom požádal a poprosil, říkal, prosím vás, aby mě jednou jedinkrát nechal dokončit větu. Vy, kteří se poslouchali naše pořady, tak já jsem celá léta toleroval, že mi skákal do řeči a nenechal mě domluvit. Nikdy. Takže jestliže pan Koller uzná, že se unáhlil a zavolá, tak se s ním velice rád domluvím na pokračování pořadu. Ale protože jsem stejně hrdý jako on a ničeho jsem se nedopustil, tak nebudu já ten, kdo bude volat první. No tak nakonec ten, kdo práskne dveřma nebo položí sluchátko, je ten, který se má omluvit. Přesně tak. Jdeme dál na další otázku. Tomu telefonuji ziv. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, pane Kapal. Jsem rád, že vás slyším, protože jsem vás nemohl 14 dní dohnat nikde. Jo, jsem myslel, že vás vypli na tomhle, na YouTubeku. Ale poslouchal jsem pana Kobzu a tu Gregorovou. No, to byl zážitek. Vy se divíte, že ty lidi jsou tohle? Teď ta Gregorová, já nevím, jestli má nějaký mozek. Svazácký. Jo, protože ta úplně mluvila o něčem, ta nevěděla, o čem mluví. No. Já vám to řeknu asi takhle. Zítra od 19 hodin si tady po Skypeu budu povídat s panem Jiřím Kobzou. No, tak to takže se ho zeptejte přímo na něj. Je to nejlepší nechodit ke Kovářičkovi, ale ke Kováři. No, tak to si počkám. A s tím Kolerem, nezapomeňte, že je to důstojník, jo, zelený mozek. No. Tak to se nedivte. Jo. Já se divím, víte, já jsem se k němu choval slušně, ale nechci se o tom bavit, opravdu nechci, nezlobte se. Ne, já jsem chtěl tadyhle a prostě říct vám, že je to zelený mozek, no a když mu odporujete, na vojně jste byl. Já jo, ale jenom díky tomu, že jsem měl vojnu jenom půl roku a pak jsem hrál stolní tenis, takže jsem jako tu vojnu. Ale rozebrat a rozborku zborku samopadu z 58 umím. No vidíte, já jsem sloužil na čáře, jo, tak vím, co to prostě ty zelený mozky, co dokážou. Máte pravdu, já s vámi souhlasím. Takže jsem rád, že prostě vás neodstřihli, jo, z toho jsem měl strach. Říkám do prkínek, jestli vás odstřihli. Ne. Minulej týden vůbec jsem vás nenaladil, ani z toho, ze záznamu nic.
Tak kdybych to nešel na YouTube, zkuste to na www.svobodneradio.cz, tam hrajeme pořád. Pane Kapal, vy to na mě chcete moc? Jo, já jsem rád, že to naladím tadyhle, jo. Ale já vám ještě... Já už jsem taky postarší člověk. Já vám, když jste sloužil na čáře, tak vám chci doporučit knihu mýho táty Jana Procházky Přestřelka. To je román z vojny a určitě ji seženete někde v antikvariátu, protože to vyšlo v obrovském nákladu dvakrát za sebou a to byla tehdy kultovní kniha vojáků a je to právě zážitky z čáry, ale pozor, z 50. let to byla ta situace trochu ostříž. Tam to bylo divoký. Ano. Jo. No. Já jsem sloužil na Budějovický, jo. Na Rakouských, měli jsme tam taky, tam bylo zadržení, tohleto, ale nebylo to takový divoký. No, tohle bylo to spíš, na Pálavě, Udie. No, spíš tam běhali východní Němci přes nás. Jo. Takže díky moc, mějte se moc hezky a doufám, taky. Že už nás uslyšíte i na YouTube pořád. Nevím, proč to nešlo, protože my jsme tam vysílali normálně. No, já jsem vždycky, nemohl jsem vás chytit naživo nic, ani jako s tímhle. Naposledy to bylo s tím panem Skálou a pak jsem vás nechytil. Tak to je nějaký divný. Jo a včera jsem chytil právě toho Kolera. A říkám, je vidět, pojď teda voják, to se nezapře zelený mozek. Je to tak. Nesmíte odporovat. Tak jo, díky tak moc. Jo. Mějte se. Naschle. Tak je. Další SMS-ku vemu. Dobrý večer, dnes jsem na seznamu pod článkem o vrahovi z Bratislavy napsal, že se prezentoval stejnými nacistickými symboly jako nacisti z Ukrajiny. Dokládá to například reportáž Prima News, hned mi to smazali, tak jsem to tam dal screen vyfabulovaného zdůvodnění, aby bylo vidět, že poruší právo zakotvené v ústavě a obratem mi účet zablokovali. Zažil jsem výslechy STB i další šikanu. Je to tu zase, píše Jirka z Pardubic. No, takže Helenko. Je to tu zase v jiné podobě, protože totalita má pokaždé jiný kabátek, šo? A jiná hesla. Některá mluví o komunismu nebo ráji na světě a jiná mluví o demokracii a lidských právech. Ale ty metody jsou podobné. Víte, největší u mě osobně, teda Lenka to má tu samou zkušenost, tak já jsem byl 4x zatčený za minulého režimu a byl jsem vyslychaný na STB. Tak na STB, ono to bylo tam STBáci, ale bylo to na Varotoměrský. A tam mě jednou dokonce zmlátili obušky, že jsem byl drzý. 6x jsem byl zatčen a ta zase odvezen do Bartolomějský, tady za tohohle režimu. A pak jsem byl několikrát na výslechu na tému Národní centrála proti organizovanému zločinu, kde jsem byl vyslýchán, ale musím říct, že mě tam nikdo nemlátil. A to je ten rozdíl. Tyhle ti mě zatím nemlátili. Nebyl jsem ve vyšetřovací vazbě, za minulého režimu ano. Takže a to o tom, jak to vypadá v současné vyšetřovací vazbě, o tom hovořil Ivan Kratochvíl, kterýho si zase tady samozřejmě pozvu. Lenko, ty jsi měla podobnou zkušenost. Tak mě teda nemlátili opravdu, nedotkli se mě vůbec, ale měla jsem taky svoji metodu, kterou si člověk vypracuje po těch letech zkušeností, takže ke konci už jsem, když mě předvedli a tak jsem řekla, já odmítám vypovídat. A oni, protože to bylo možné, ano, i ale to bylo byla právo. Pokuta 500 korun. Takže jsem vždycky měla sebou tu 500 a oni se vždycky šli poradit a vždycky se vrátili a nevzali si ji. Protože věděli, že bych o tom napsala fejeton. Jasný, ano. Takže máme tady další telefonát. Jo. Haló, dobrý večer. Haló, dobrý večer, Pepa ze Severu. A vím, já vás zdravím, Pepa. Ahoj. taky vás zdravím, pane Kapale, ahoj Lenko. Ahoj.
Já se chci vrátit, tam se to úplně vystihli s tím Palackým. Jo. Tady upadla ta morálka česká úplně na dno. Teď jsme na tom dně morálním a mě štve i třeba to postavení právě toho názoru na tu Ukrajinu. Jo. Teď, my, co to tady už léta, nevím, sledujeme, víme, co se dělo a tak, tak že se neříká vždycky to B, oni všichni označují Putina za agresora, jo, že napadl, nic jiného neslyšíme, ale neříkají to B, že to je hlavně USA a anglosasové útočí na Rusko a Rusko se brání. Ano, Ukrajina je tam hůzená, hozená jenom jako zástupná prostě oběť. Ano, je to vyprovokované, ano. Je to vyprovokované a Ukrajina je jenom ta platforma, kde se to odehrává, ta proxy válka. Přesně tak. Takže tam vždycky, když takhle napadá jakoby ten mainstream toho člověka, tak má diskuse takhle prostě obhájit tímhle tím názorem pevným, prostě jak to je a nepotvrzovat to, že Putin je agresor. No, to mě právě vždycky mrzí. A hlavně taky, ti chce pozdravit, Lenko, tady úplně zase mi zahřála na srdíčku. A, no já tě taky ráda slyším, Pepo. A jestli mi pan Kapal potvrdí to, že já jsem teda tě sledoval na té demonstraci, jak jste tam byli ten obrtel, jak jste to řešili. A jde mi, že opravdu tímto nátlakem nám mládneš. Tak jestli mi to pan Kapal potvrdí. Ano, potvrdím. Tak jo. Vypadá dobře. Tak to jsem moc rád. Držme spolu. A, Pepo, víte, proč ten mainstream je takovej? Když si vemte, ty staří Češi byli hrozně moudří. Koho chleba jíš, toho píseň zpívej. Ano. Tak jo, díky moc. Tak jo, ahoj. Taky nebudu zdržovat a ahoj, dobrou noc. Dobrou noc. Tak, další SMS-ku vemu. Zdravím vás i paní Lenku Procházkovou. Dnes je doba navrhovat nám vlastencům, abychom se odstěhovali. Proč? Je to přece naše vlast, píše pan Václav. To je pravda, oni nám ale to taky není, nová metoda. Já si pamatuju, když byla charta v tom lednu 77, tak byl takový asi 14 dnů, kdy všichni ti první signatáři chodili pravidelně k výslechům a vím, že Vaculíkovi tehdy dali na vybranou, že buď to se odstěhuje do 48 hodin i s celou rodinou, nebo... Z republiky. Z republiky, no. Takže to už tehdy... Ano, vyhazovali lidi. A někteří tomu nátlaku podlehli. A šli, šli hodně pryč, hodně chartistů emigrovalo. Jenomže dnes je ten problém, že kam, i kdyby člověk opravdu byl natolik znechucený, což třeba v mém případě opravdu nehrozí. Já bych nikdy neodjela odtud. Ale je hodně, chápu, když někdo je teda znechucený, nemá tady, já říkám, že neopouštím hroby. No a tak nemá stejně kam by člověk mohl emigrovat? Mě to Lenko nabízeli v 68. roce, protože jsme měli v přízní nějakým příbuzenstvou olympijskou vítězku Lenku Fikotovou, která si vzala z olympijského vítěze z Melbourne z 56. roku Harolda Connollyho. A ta tátovi napsala po 68. abychom přišli kamkoliv za hranici, co nás postará. Táta byl nemocný, starší už, takže říkali, jestli nechci jít já. Já jsem říkal, já jsem se narodil tady, chci žít tady a chci žít tady v této zemi, abychom si měli dobře a udělám pro to všechno, tak jsem odmít. A nejvíc mě vadili ti mladí potom, po 90. roce, kteří tvrdili, někteří z nich, že všichni, kdo neemigrovali, tak kolaborovali s tím, že chodí do práce. Chápeš to? Ne, tak to jsou takový kecičky. Keci. Další telefon. Dobrý večer. Dobrý večer, tady je Bohdan ze Saska, zdravím do studia.
Šarmantní hlavu paní Pernaskovou, s kterou jsem se setkal na demonstraci v Ostravě, jsem si s ní perfektně povykladal. Ano. Ona si pamatuje. Pamatuju. Ano, a chtěl jsem si ten její názor na pana Baštu, protože já pana Baštu jsem se tam taky perfektně povykladal, on je úplně dojal k slzám v vozovkách, ale jako v dobrém smyslu je to neskutečně dobře z něho čiší a myslím, nemyslím si vůbec, jak třeba pan Martin Kolar říká, že nemá šanci. Já si myslím, že jsou, tam jsou tři vlastenečtí kandidáti, pan Skala, paní Vitasková a pan Bašta. Pan Skala má to stigma, bohužel, i když má on lepší řeč, jako, a jít jako lépe možná vypadá, jako na latin, ale nemá stigma jako toho stálý místy a toho se s tím nebaví. Ale na pana Baštu nemají nic. A ohledně toho hlasování, možná to bylo i dobré, že tak hlasoval, bo nemůžou mu říct, že byl proti, jak toho hlasoval, a vlastně se nespravedlnil proti svému přesvědčení, že on je vlastně nezlomný člověk. Tak jaký na to má názor? A myslím, že když se spojí, jak říká pan Skala a i paní Vatasková, tak na tom lží seznamu dokonce mu říkali, že má potenciál 14%. 14% by se mohl dostat do druhého kola a pak by bylo dobro proti zlu. Ano. Jaký má na to názor? Díky za perfektní pořád. A jste skvělí a budu poslouchat, jaký má na to paní Procházková názor. Dobrou noc a mějte se krásně. Děkuji. Naschle. No tak já si opravdu myslím, že Jarda Bašta má šanci dostat se do druhého kola, protože ta situace se nebude zlepšovat do těch voleb. Ta se bohužel bude zhoršovat a hodně lidí prozří, protože to pocítí na vlastní kůži, na vlastních životech a půjde k těm volbám a bude před tím přemýšlet. A protože ten Jaroslav opravdu má životopis hodný prezidenta, byl zavřený, že jo? Nikdy neodvolal. Jak říká Kryl, úloha osobnosti v dějinách prakticky spočívá v ochotě dotyčné osoby zemřít nebo nechat se zabít dříve, než stačila odvolat. A Jaroslav Bašta je typ chlapa, který by nikdy nic neodvolal, co už jednou řekl nebo podepsal. Takže a právě proto hlasoval pro přijetí. Pro přijetí Finska a Švédska. Protože jsem nechtěl zpronevěřit hlasování před x lety. Ano, protože je zásadový. On stojí na svém místě. Přesně pevně. Tak, takže je to silná osobnost v každém případě a je to především historik, archeolog, člověk, který zná naše dějiny, je to vlastenec. Mnohokrát jsme spolu mluvili o nutnosti vytvořit druhé národní obrození a proč, že nám hrozí nejenom ztráta suverenity, ale i ztráta třeba jazyka. Ano, a kulturního dědictví. Ano, přesně tak, a že o které se opírají ty generace. Jenomže ti mladší už ve škole už nejsou k tomuto vedení. Proto je to na rodinách, aby to ty rodiny přesně vedli. Tak. Lenko, máme tady další telefonát. Dobře, takže snad jsme řekli. Tak, dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, tady je Vátinová. Můžu mluvit? Nebo? Ano, můžete ano. Mluvit. Dobrý večer, já vás zdravím, pane Katale, i paní Procházkovou. A já mám takovou informací, možná i otázku. Nevím, zda jste viděli vystoupení pana prezidenta a bohužel si nespomenu, ve kterém městě to bylo. Ale měl i jako tam, že se mohli občané ptát, mohli občané klást otázky a nějaká paní se ptala, jak se můžeme zbavit, pane prezidente, této vlády. A on tam teda mluvil o tom, že teda volba má, že pokud nechceme jako to udělat vojensky. Ale potom mluvil i o té petici, kterou nesli nahrát a měla těch 37 tisíc podpisů. A mně jako přišlo, že mezi řádky řekl, když mě to donesete s velkým množstvím podpisů, třeba 500 000, tak tu vládu zhodím. Tak mi to jako přišlo, že mezi řádky vlastně na toto naváděl ty lidi. Tak jsem se vás chtěla zeptat, jestli jste to neviděli, ne. Jestli jste taky neměli tady ten pocit z toho jeho vystoupení a odpovědi. Myslím, že to bylo v Děčíně. Já nevím. A já když tak teda budu poslouchat z rádia, děkuju za pořád. Díky, a ano. Hezký večer. Ano, tak taky hezký večer. Naschle. Já jsem to neviděla, ale četla jsem, bylo to myslím na Parlamentních listech jako reportáž. Takhle, tohle jsem nečetla mezi těmi řádky, ale jak říkám, já jsem to jenom tak zběžně prohlédla, ale podle ústavy prezident odvolává vládu až ve chvíli, kdy to předtím ten krok udělá sněmovna, že? Takže ústy premiéra. Ústy premiéra, takže on nemůže
anebo kdyby byla vyjádřena nedůvěra ve sněmovně, ale on je až ten vykonavatel, který to jako přesně tak, ano, podpisuje nebo vyhlašuje. Takže nevím, proč ta petice byla, protože vlastně to organicky nemůže nic změnit. Ne, naprosto nemůže. To je falešná naděje. Ano, dávaná falešná naděje. Legislativa to říká jasně. Prezident jmenuje a odvolává členy vlády a nebo celou vládu na návrh premiéra, který jedná pod vlivem nebo pod na doporučení většinového doporučení sněmovny. Ano. Takže když například premiér Sobotka sám za sebe chtěl dát demisi, aniž by to odhlasovala sněmovna a chtěla skončit vládu, tak mu prezident v rámci této legislativy řekl, no tak já vás odvolám, ale vládu neschodím. Protože to nebylo usnesení celkové. Jo, to tak. Takže to zase stáhnul ten šašek. Mm. Jo, takže takhle zní legislativa. No. Máme tady další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, tady je Martin od Brna. Dobrý večer. Vítám i pana Kapala, i vás, úžasnou dámu. A já jenom chci říct jednu věc. Já od roku 14 sleduji dění na východě a já myslím, že inteligentním lidem je jasný, o co tam jde. Mm. A že to prostě je zcela evidentní. Že tam jako člověk, pokud má rozum, tak prostě nemůže úplně pochybovat. Jako to prostě je tolik důkazů a nejenom důkazů, ale prostě všeho možného. Jo, takže máte pravdu. Podle chování těch, kteří přijeli, oni vůbec se tím vlastně neskrývají a hledě na osobní vlastně výpovědi, spousta lidí, tam jsou desítky, možná i stovky, já to nestíhám totiž všechno dávat dohromady, ale stovky výpovědí, spousta lidí a je zajímavý, že z druhé strany je to všechno jakoby menší, méně důkazů, jsou hrozně nahraný, prokazuje se, že to jsou prostě hrozný jakoby fejky a nahraný věci. Ale tak to chodí v každé válce v současné době. Ano, ale jenom chci říct, že vlastně je to jinak z jedné strany, ale jinak je to z druhé strany. Ano, přesně, jo? Tak. To je taky, to je přesně ten systém. Každá strana si dělá ty dezinformace pro sebe. Jenomže, co se týče ukrajinské strany, tak těch dezinformací tam bude 80%. Počítám s tím, že těch ruských dezinformací tam bude 20%. Bohužel u českých médií a české televize to je 100%. To myslím, že vlastně ruská strana vůbec nemusí vytvářet ty dezinformace, že prostě... Ne, ale víte, ty dezinformace se dělají třeba tak, že oni neuvádějí přesný počet třeba padlých zraněných. Jo? To ani... Jo, to se dělá ve válce, tohleto. A navíc jo. Vždycky každá strana, a je to už historie, že nadřazuje nebo nadsazuje ty ztráty ty druhé strany. Ano, ale to je pro morálku té armády a pro morálku národa, jo? Přesně tak. Ano. Ale já jsem myslel právě hlavně ty různý, já nevím, Buču a tak dále, ano, jo? Ano, tam ale jako já si pamatuju, protože to sleduju od roku 14, že opravdu tam prostě nějaký jako brutální záležitosti ohledně ruským mluvícím byly už vlastně během těch 8-9 téměř let, ale tady vůbec Západ vůbec nezajímalo to, co se tam děje celých 8 let. Jim to bylo úplně jedno. A nějaká mise, jak ono se to jmenovalo? OBS. 4 písmenky. Jo, OBSE. No a vlastně tady ani v televizi nebyly vůbec žádný zprávy od OBSE. Vůbec žádný zprávy. Ona si jim totiž ty zprávy OBSE nehodili do krámu, protože ti lidé tam říkali pravdu. No hlavně ano, ale hlavně OBSE pravděpodobně prej pracovala pro ukrajinskou stranu. Takže to byla až druhá mise. No, udávali pozice. Ano. Udávali pozice a tak dále, jo, je to jedný strany, no, ale prostě já, promiňte, to je kolik, rok, 14, 15, 16? Já bych 16... to, prosím vás, urychlit, protože, aby se dostalo jasně, další. Jasně,
Jenom prostě ještě bych jako mladý zobák chtěl říct jednu radu fundovanou, že nejhorší je, když si ta vlastenecká scéna pere prádlo na veřejnosti, tak bych to nepral na veřejnosti, to je no, všechno. To je jasný, to máte pravdu, ano. Tak jo, díky asi tak. Moc. Děkuji. Taky děkuji za vaši práci. Naschledanou. Ano, to praní špinavého práda na veřejnosti, no. Co se tady dělo, tak to bylo fopa. To bylo fopa, ale to bylo taky částečně vykalkulovaný, že, dopředu. Ještě bych chtěla říct k tomu panu posluchači, že to je jak s malbou. Když máte nějaký obraz, stará malba, že jo, a pak někdo to překryje jinou malbou a ta pod tím není vidět. A ta se projeví, až když to začne pukat a je vidět, že pod tím je jiný nános. Že? Takže ten původní obraz, který my jsme sledovali, jak se vytvářel od toho, řekněme, Majdanu, ano. A sledovala jsem to denně. Od té doby jsem nepřestala, protože jsem viděla, že ten konflikt je nějak programovaný, řízený. Ta Nulandová to sama přiznala, že tam dali 5 miliard dolarů, aby vyprovokovali, že to... Takže my, kteří to sledujeme, pro nás je to úplně nepochopitelné, že polovina nebo určitá část našich spoluobčanů podléhá té lži, vládní lži. Protože si nejsou schopni sehnat informace. No, nebo se bojí vyjít z toho svého skleníku, kde ty kytičky tak pěkně vonějí, a jít do té surové přírody a zjistit, jak to opravdu vypadá. Šo? To je Platonova jeskyně v podstatě. Šo? Proto říkám nihil novum sub sole. No. Nic novýho pod sluncem. To se všechno už tady z jednou dělo. Jistě. Tady zajímavý dotaz. Dobrý večer, vážení. Jaké poselství o smyslu života by dnešní mládeži sdělila paní Procházková? Děkuji za odpověď. Michal 62. No, já bych použila nebát se, nelhat a nekrást. To je pořád nosné. Takže to je asi Masaryk, že? Asi Masaryk. No. Další dotaz. Dobrý den, zdravím vás oba. Dotaz, proč se Tomio bojí provokace v Praze a ne v Brně? Přeji vše nejlepší, Vlasta Kladeňák. No, takhle, my nevíme, jak to dopadne v tom Brně, protože, jak říkám, ty organizátoři, tedy působí, že tomu rozumí, ale my nevíme, neznáme je natolik a možná víc o tom řekne zítra Jirka Kobza, který s tím výborem vlastnických stran je v užším styku. Samozřejmě je to vždycky trochu riziko, ale Brno je před to náměstí menší jak Václavák, takže se spíš dá ohlídat, aby tam nějaké provokace nevznikly nebo je potlačit zárodku. Tomio se bál provokace na 3.9. Potom žádal před volbami, jak dělali ty jarmarky, nebo jak se to jmenovalo? Jarmarky. Jarmarky, nebo poutě. Ne, jarmarky. Jarmarky. Tak si představte, že nedostal ani od magistrátu, ani od žádného městského úřadu té části pražské, nedostali povolení k záboru veřejného prostranství na pořádání těch jarmarků. No, my jsme pak byli na Praze 10. Tam potom se podařilo získat ten souhlas na Praze 10, ale oni to, mě to říkal Tomio osobně, že se pokoušeli všechny a nedostali povolení. On měl původně Jiřího z Poděbrad a oni mu to zrušili, protože Piráti jsou na Praze 3. Že? Ano. No, a ta Praha 10 byla pěkná, bylo to v parku přátelství, bylo tam hodně dětí, bylo to moc pěkně udělané. Vedle teda měli své stanoviště Odesáci a myslím ještě Topka, ale nebylo to tak... Neměli tam atrakce pro děti a neměli tam velkou tribunu a písničky a moderátora, takže tohle bylo opravdu profesionální a bylo tam hodně lidí. No a jinak, prosím vás, ještě jednu věc. Oni ty veřejné prostranství jsou zamluvené strašně dávno dopředu, dlouho dopředu, a oni mají taktiku, aby zamezili právě tomuhle tomu, takže si pronajímají ty prostranství několik měsíců dopředu
A pak když přišlo SPD, no tak mi řekli, no nemůžeme, protože už to je obsazené. I když se tam třeba vůbec nic nedělo. No. Takže proto to bylo a proto to Brno asi. Ale příští týden ve středu, teda od dneška na týden, tady bude Tomio Okamura s Luckou Šafránkovou, tak se ho můžete zeptat, vám to vysvětlí ano. Přímo v pořadu. Tak jdeme dál. Dobrý den, paní Lenka zmínila adresu reportéři.cz, ale tam nic o digitálním je není. Nebude to reportéři.online? Já myslím, že tam se online možná. Ale já nevím, ať zkusí paní oboje. Jasný. Tak jdeme na další dotaz. Dobrý den, pane Kapale, zdravím vás i paní Lenku. Zkoušel jsem stránku www.reportéři.cz. Stránka je prázdná s popisem, že doména je na prodej. Možná dělám někde chybu. Pepa z Ostravy. Reportéry, jako reportéry, je bez ž. Reportéry, tady napsal správně, to napsal reportéry.cz, ale to prázdné. Zkuste to reportéry online. Online, tedy, abychom byli přesní. Tak. Ještě si mi paní Procházková připomněla Přestřelku. Já tu knížku několikrát četla, ještě za komunistů. Skvělá a velmi hluboce na mě zapůsobila. Díky, píše paní Dagmar. No tak paní Dagmar, to jste mě potěšila, protože to je jedna z nejlepších tátových knih. Tak tady nevím, co to mělo znamenat, takže jdeme na další. Dobrý večer, pane Kapole, mám pro vás radostnou zprávu, že když zruší hotovostní platby, tak věřte tomu, že české ručičky zapracují a najdou si jiný způsob placení. Češi jsou, když chtějí, tak vymyslí, co jiné národy ani ve snu napadne. Tomáš z Vysočiny. Víte, ono, pokud by se dalo něco vymyslet, ale pokud zruší platby v hotovosti totálně, tak vám ty peníze v hotovosti nebudou nic platný, i kdybyste je měli doma, protože ty obchodníci je nebudou smět přijmout. No, pán možná myslel, že si budeme vyměňovat výrobky. Ano, barterový obchod. Jo, jo, jo. Ano, ano. To znamená vracení se do diluvání k tomu. Tak, tady. Další SMSka. Dobrý den, přál bych si váš názor na sionismus. Biden je také sionista. Jestli víte, co to je a co mají za cíle tyhle sionisté. Děkuji, Tomáš. Já myslím, že to je... Pane Tomáši, to je na další povídání. No. A já si myslím, že o těch sionistech budu vědět určitě víc než vy, protože jsem se tím zabýval dopodrobna. Jo, takže vím i jejich původ a vím i o tom, kde sídlí Chazaři a kde sídlí ta konference židovská, všechno tohleto, ale to je na delší dobu. Ano. Ale můžu vám říct, že o tom opravdu něco vím. Tak další dotaz. Dobrý večer. Zásadně neodcházet, ale vzít si souzemí zpět. Mějte se, Milan z Prahy. No, tak souhlasím, to je krásné. Ano, to je krásné. Ať odejdou oni. Ano. Vzít si souzemí zpět, to je velmi dobré heslo a já to navrhnu, pane Milane, Tomáš Tomiovi, protože se mi to hrozně líbí. Vzít si svou zemi zpět, protože nám byla ukradena. Ano, ano, ale já jsem to heslo už viděla. Jsem ho neslyšel. Možná v textu někde. No. Dovolím si doplnit. Také to dělali tak, že když někdo vycestoval, zrušili mu pas, aby se nemohl vrátit. Dnes bych to já udělal Fialové členům té jeho vlasti zrádné bandy. Ještě jednou zdraví Jirka z Pardubic a bylo by velmi milé, kdyby paní Lenka mohla přijít zase častěji. No já doufám, že se nám to zase podaří, že to nebude tak dlouho trvat. Ne. Takže vážení přátelé, já se omlouvám, že tady jsou nějaké dotazy, ale protože už máme po 9. hodině, tak my už musíme končit. Ono to uteklo jako daleko. Uteklo, no. Takže díky, že jsi vážila cestu k nám do studia. Já jsem ráda přijela a vždycky ráda přijedu, protože já ten Skype, to není moje metoda, já raději tady sedím v útulné tvojí, v tvém studiu, tváří v tvář. Ono to je vždycky lepší. Je to. Je, no. Takže vážení přátelé, ještě jednou děkuji moc Lence Procházkové. Bylo to velmi příjemné popovídání, ostatně jako vždycky. A můžeme slíbit, že to nebude trvat tak dlouho, jako to trvalo teďka, ale říkám, byly tam objektivní potíže. No a
ode mne to je všechno, já vám přeji dobrou noc. Já vám taky přeju dobrou noc a držme se hesla, že nic není ztraceno, dokud to nevzdáme my sami. Dum spiro spero. Ano. Pro ty, kdo nezná latinsky, dokud žijí, dokud dýchám, doufám. Takže dobrou noc a pěkné sny. Dobrou noc.